Vážené studentky, vážení studenti, dovolte mi vás přivítat u další lekce z předmětu Úvod do geografických informačních systémů. Dnes se zaměříme na prostorová data jakožto část dat geografických. Podíváme se na to, jakým způsobem se pracuje s prostorovými daty v analogové podobě, tedy na klasické mapě. Podíváme se, jakým způsobem se pracuje s prostorovými daty v digitálním prostředí, a to si probereme podrobněji. To digitální prostředí nestihneme celé dnes, pouze ty dva černé body tady a zbytek stihneme příští hodinu. V analogové podobě, tedy na mapách, se pracuje samozřejmě s kompletní geografickou informací, jak už jsme říkali, prostorová informace je součást geografické informace. A když se podíváme pouze tedy na ten prostor, na tu prostorovou složku, tak tady vidíme jednu linii, vidíme tady nějakou další linii modrou, vidíme tady černou linii. Jsme schopni tedy pracovat s geometrií. Přes síť souřadnic, která tady je, kdybychom měli rám mapového listu, jsme schopni odsunout souřadnice. Popisná složka geografických dat je obsažena v mapové legendě v tomto případě. Takže víme, že modrá linie znamená řeku, že tady ta červená linie ohraničená černými konturami je silnice nějaké třídy, toto je silnice jiné třídy, tady máme železnici a tak dále. To znamená význam těm datům a to transformaci z dat na informace nám provádí právě ten popis, ta legenda. Navíc v každé mapě je obsažena ještě informace časová, a to minimálně tedy datum, kdy byla ta mapa aktuální. To nemusí nutně souviset s datem vytištění mapy. Vezměte si mapu, která zachycuje nějaké historické události, když se oprostíme od té topografické mapy, tak může to zobrazovat období tisíc let zpátky a může být ta mapa vydaná loni. Takže ale vždycky alespoň nějaká časová informace v mapě je. Mapa nám zachycuje skutečnost pomocí něčeho, čemu se říká geometrická primitiva. Když se podíváme tady vlevo, tak vidíme schematicky sice znázorněnou, ale dejme tomu realitu, a tady vidíme její reprezentaci, vyjádření v digitálním prostředí. Takže zatímco bodové prvky jsou zpracovány bodovým geometrickým primitivem, liniové prvky jsou zpracovány samozřejmě linií a ten zbytek plochou. Hovoříme u těch geometrických primitiv o takzvané vnitřní dimenzi. Jestliže mluvíme o vnitřní dimenzi 0, znamená to, že nelze měřit žádný vnitřní rozměr toho objektu. Takovéto vyjádření se používá pro dva případy. První je, když ten reprezentovaný jev, ten reálný jev, skutečně je bezrozměrný, což je příklad například trigonometrického bodu nebo nivelačního bodu, nebo je to ale jev, který v realitě plošný je, nicméně v měřítku mapy nemá smysl ji plošně vyjadřovat. Takže to může být třeba studna zobrazená nějakým kartografickým znakem na mapě 1 ku 10 tisícům, byť na polohopisném plánu třeba 1 ku 100, 1 ku 50 by byla zobrazena půdorysem. Obdobně je to s linií. Liniemi tam můžeme měřit tu jednu dimenzi, a to je délka linie samozřejmě, a šířku toho jevu, toho prvku, se kterým pracujeme, tak tu zanedbáváme. Takže řeku, i když víme, že to v realitě nějakou šířku má, tak šířku neměříme. Zase, když se bavíme o měřítkách 1 ku 10 tisíc, tak některé řeky jsou vyjádřeny plošně, protože ta šířka řeky je již nezanedbatelná, ale v měřítku 1 ku 100 000 už to budou všechno linie. Plocha má vnitřní dimenzi 2
a na ní tedy lze měřit ve dvou rozměrech, to znamená, můžeme spočítat vnitřní plochu toho areálu. Toto jsou základní tři geometrická primitiva používaná v analogových datech. Když pracujeme s mapou, ta mapa vždycky musí být uložena v nějakém souřadnicovém systému. Z matematiky byste měli znát souřadnicové systémy v obecné rovině. Bavíme se buď to o pravouhlých nebo i kartéřských souřadnicových systémech a bavíme se o nich ve 2D nebo ve 3D. Můžeme samozřejmě mít i polární souřadnicové systémy, ale zůstaňme teď u těch pravouhlých. Geomatika pracuje se souřadnicovými systémy, které jsou vztaženy k Zemi. To znamená, mají někde počátek, mají nějakou orientaci os a to vypovídá o tom souřadnicovém systému. Jsme tedy schopni lokalizovat místa na zemském povrchu. Asi nejznámějším případem souřadnicového systému jsou nebo je VGS 84 a jsou to data z GPS, pomocí kterých můžete v tomto souřadnicovém systému lokalizovat vaši polohu kdekoliv na Zemi. Tento souřadnicový systém má střed v těžišti Země, má nulový poledník, který je tedy Greenwichský poledník a pracuje se zeměpisnou šířkou a délkou a je to v podstatě samozřejmě tedy polární systém v tuto chvíli, ovšem existuje i jeho přepočet do 3D kartéřského souřadnicového systému XYZ. Příkladem rovinného 2D souřadnicového systému je pro území naší republiky systém jednotné trigonometrické sítě katastrální SJTSK a ten je tedy velmi používán pro mapové zobrazení civilních map v České republice. Je nutné si uvědomit, že převod z toho elipsoidu VGS 84 je definován na elipsoidu. Do roviny není možné bez určitého zkreslení informace, takže bavíme se potom o plochojevných, úhlojevných, vyrovnávacích zobrazeních. To už vede na matematickou kartografii, kam odkážu. My pro geografický informační systém musíme vědět, že všechna data v nějakém souřadnicovém systému jsou. Jsou zobrazována v rovině, to znamená ten souřadnicový systém, který používáte, by měl být rovinný. Ovšem není problém zobrazit i data zeměpisná šířka na jednu osu, zeměpisná délka na druhou osu a také ta data zobrazíte. Takže potom musíte vědět, že se ale k těm datům nechováte úplně korektně. Každá vrstva v GISu by měla mít informaci o tom, v jakém souřadnicovém systému se nachází. Protože pokud tu informaci nemá, tak je to v podstatě pouze jedna souřadnice, druhá souřadnice a nevíme v momentě, kdybychom chtěli převádět z jednoho systému do druhého. To znamená, že bychom třeba na mapu v SJTSK chtěli zanést souřadnice změřené GPS-kou ve VGS 84, tak nejsme schopni tuto operaci provést, protože nevíme odkud kam a nevíme tedy, jaké vzít transformační rovnice. Mluvíme tady o prostorových datech, ale zatím jsme se koukali v podstatě na geometrické vlastnosti těch dat, to znamená na souřadnice. Nekoukali jsme se ještě na prostorové vztahy, spatial relationships, tedy na topologie. O co jde? Jde o to, že při pohledu na mapu, tak uživatel je schopen říct, že jestliže jede třeba po této silnici, tak po levé straně vidí vodní nádrž, po pravé straně vidí nějaký vodní tok, jede-li dál, tak po levé straně vidí věznici, po pravé Borský park a tak dále. Tuto informaci ovšem interpretuje uživatel. Ta informace není v té mapě uložena explicitně, je tam pouze dedukovatelná, když se na to někdo podívá a
tu interpretaci, abychom dostali z uživatele do nějakého výpočetního prostředí, tak samozřejmě musíme pracovat s digitálními daty potom, ale u té mapy tu interpretaci může dělat jenom uživatel. To je právě výhoda geografických informačních systémů, že tam můžeme objektivizovat aspoň část té interpretace, že ji za nás udělá počítač. Ta popisná informace v mapě zmíněná je, protože to jsme si říkali už, to je ta legenda. Pro digitální prostorová data samozřejmě platí ty samé koncepty, které jsem popisoval pro tu analogovou mapu, ale povíme si něco o tom, že to digitální prostředí nám umožňuje s těmi daty tedy pracovat novým způsobem. A než se k tomu dostaneme, tak si povíme ještě základní rozdělení na dva přístupy, jak se k těm datům chovat. Buď to se bavíme o takzvaném vrstvovém přístupu, nebo o přístupu objektovém. Ten vrstvový přístup je znázorněn tady, ten objektový přístup zde. Vrstvový přístup říká, že v podstatě tematicky podobné objekty budeme združovat do vrstev. Takže tady v této vrstvě je nějaké potrubí, tady máte nějaké facility, tady máte silnice a zřejmě tedy i vodní cesty, to znamená, jsou to nějaké komunikace a tak dále. Tak bychom mohli pokračovat. Takže dá se říct, že v takové typické GISovské aplikaci pak máte vrstvu komunikací, vrstvu sídel, vrstvu lesů, vrstvu vodních toků a tak dále. Objektový přístup naopak říká, že každý objekt je velmi specifický, používají se tam přístupy z objektově orientovaného programování, takže to škálování objektů do tříd také existuje, ale řekněme, že tam je daleko větší důraz na modelování, zejména chování jednotlivých objektů. My se pro účely úvodu do GIS určitě budeme držet toho vrstvového přístupu. Ten objektový přístup bychom nechali na následující předměty. Jak už jsem zmínil, vrstvový přístup tedy organizuje data do tematických vrstev. Tady je dobré si uvědomit rozdíl mezi vrstvou tematickou a vrstvou kartografickou. V kartografii klasicky se pracovalo s vrstvami na základě barev. To znamená, vše, co mělo být na mapě hnědě, bylo v jedné vrstvě. Co mělo být černě, v další vrstvě modře, v další vrstvě a tak dále. Šlo tedy o to dostat mapu do tiskového stroje a neznamenalo to, že ty jevy, které jsou tam zobrazované, spolu tematicky souvisejí. V GIS máme tu možnost data združovat tedy na základě tématu, jak už jsem zmiňoval. Výhodou je, že máte podobné jevy v jedné vrstvě, s tou vrstvou se pracuje velice dobře, jak uvidíte potom na cvičení. Nevýhodou je to, že vy, pokud se dotazujete na různé vrstvy, objekty v různých vrstvách nebo prvky v různých vrstvách, tak ty dotazy potom mohou být složitější a je třeba tento nedostatek trošičku kompenzovat. Existuje proto nadvektory, potom budeme se bavit o prostorových atributových dotazech a topologickém překrytí. Nad rastry se budeme bavit o mapové algebře. U toho objektového přístupu, jak jsem už říkal, základním stavebním kamenem je objekt združovatelný do tříd. Jde o to, že tam je větší důraz na aktivní chování toho objektu. Já tady nebudu zabíhat do podrobností, už jsem zmiňoval. Je dobré, abyste o tomto věděli, ale my se s objektovým GISem v předmětu nesetkáme. Setkali byste se s ním v momentě, když byste pracovali v nějaké distribuční společnosti, která se zabývá inženýrskými sítěmi, tam potom bývají nasazované tyto objektově orientované geografické informační systémy.
Tady jen je ukázáno u toho objektového přístupu ta hierarchická vazba, kdy třeba z té základní linie se oddědí třída komunikací, pak se pracuje tedy s určitými typy komunikací a lze tedy, řeknu, ten svět reálný popsat podrobněji. Cenou za to je samozřejmě vyšší komplexnost toho popisu a tím pádem je ten objektový přístup náročnější na implementaci, na nasazení a je otázkou, kdy se vyplatí s ním pracovat. Takže pro to běžné nasazení, jak jsem zmiňoval, se pracuje s tím vrstvovým přístupem. Když už jsme si zmínili různé přístupy, zůstáváme v tom vrstvovém přístupu a jdeme tedy hloubš a budeme se bavit o vektorové versus rastrové reprezentaci reality. Jde tedy o to, jakým způsobem vyjádříme skutečnost. Zde vidíme ten reálný svět a pokud ho popisujeme pomocí vektorů, tak vidíme tady nějakou lomenou čáru a uzavřenou lomenou čáru, která nám říká, že tedy je definována jako plocha a není to příliš dobře vidět, ale tady vidíme i to bodové vyjádření nějakým kartografickým znakem. Tady máme vyjádřeno, že se jedná o dům. Pracujeme-li s rastrem, tak ten rastr si můžete představit jako 2D matici nebo dvoudimenzionální pole a cokoliv, co do toho rastru uložíte, je hodnota buňky v daném místě. Takže tady máme nějaké buňky, které mají uloženo hodnotu R, že jde o řeku. Tady to bude nějaký typ lesa, tady to bude jiný typ lesa a tady to bude dům. Takže všechno v rastru je reprezentováno jako buňky. Teď se dál podíváme na vektory a rastry si necháme na příští hodinu. Princip vektorové reprezentace byl nastíněn v podstatě už na předchozím snímku. Tato reprezentace se tedy zaměřuje na popisy geografických objektů, nikoliv na ten buněčný popis jako ta rastrová reprezentace. Měli bychom si říci rozdíl mezi úsečkou a křivkou a mezi vertices a nodes, tedy mezilehlými body a koncovými body. Já to předvedu na tom dalším snímku, kde vidíme jednotlivá geometrická primitiva používaná v GIS. Nebo tedy v digitální podobě. Ta analogová jsme si už říkali, bod, linie, plocha. Vidíme, že tady je situace trošičku komplikovanější, takže se na to pojďme podívat dopodrobna. Bod je samozřejmě určen souřadnicí XY, případně nějakou třetí souřadnicí Zovou, ale v té rovině se bavme takhle. Linie je potom zobrazená jako nejčastěji lomená čára. Ta linie může být vyjádřena i jinak než lomenými čarami. Tady to mohou to být nějaké křivky. Může to být třeba kus kružnice, kus elipsy. V CADech se setkáte s tím, že se pracuje i s křivkami vyšších řádů, nicméně v GISu, byť to umožňuje, tak v 99% se setkáte s daty, které jsou sestaveny z těchto lomových, takhle z těch lomených čar. Takže tady máme vždycky nějakou úsečku a návaznost těch úseček nám definuje tu lomenou linii. Bavíme se ještě o koncových bodech, to znamená bodech, ve kterých mohou navazovat další linie, a o bodech mezilehlých, kde by další linie navazovat neměly, pokud chceme mluvit o tom, že kresba, kterou vytváříme, je topologicky čistá. K tomu se dostaneme dál. Takže mezilehlé body a vertexy. V podstatě když se linie ukládá do počítače, tak je to seřazený seznam souřadnic. První souřadnice XY, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. A ví se, že ta první a poslední souřadnice jsou tedy koncové body neboli nodes
a toto jsou ty mezilehlé body, vertexy. Řetězec linií potom znamená, že jsou to dvě nebo více linií spojených za sebou a mezi nimi právě je tady vložen ten koncový bod. Uzavřen řetězec linií potom vytváří plochu, vytváří nám tedy nějaké polygony. Dále v GIS můžeme pracovat s povrchem a i s objemem. Povrch znamená, že jsme schopni, na rozdíl od tady té plochy, kdy třeba tu Z souřadnici jsme schopni vyjádřit jenom tady v těch lomových bodech, takže tu Z souřadnici jsme schopni vyjádřit i uvnitř. Používá se k tomu nepravidelná trojúhelníková síť, anebo potom v rastrové reprezentaci samozřejmě matice, k tomu se dostaneme dále. Objem je možný v GIS uložit, používají se k tomu datové formáty, které umožní ukládat plně 3D data, ale zase to je trošku nad rámec tohoto kurzu, spíš v nějakých následujících. Teďka si zavedeme ještě další pojem a to je topologie. Už to tady také bylo trošičku zmíněno. Co to je topologie? Topologie je způsob, jak explicitně tedy na první pohled zřejmě vyjádřit prostorové vztahy mezi geometrickými objekty. Když tu topologii zavedeme, ukazuje se, že umíme potom ukládat data efektivněji než bez té topologie. To je jeden důvod, proč topologii používat. A druhý důvod je, že spousta analýz v geografických informačních systémech používá pouze topologické a nikoli geometrické vztahy. A když si vezmete příklad, že budete hledat na silniční síti nejkratší vzdálenost bodu B, nebo nejlepší cestu z bodu A do bodu B, tak vy potřebujete z té silniční sítě znát pouze uzlové body, tedy křižovatky. Jakým způsobem se je vedena ta geometrie mezi křižovatkami, vás nezajímá. To znamená, všechny mezilehlé body můžete vypustit a nahrazujete tu liniovou síť těch cest, nahrazujete orientovaným grafem. A potom řešíte tu analýzu v grafu s méně daty a tedy ta analýza může být rychlejší. Tu geometrii potom potřebujete až pro to vlastní vykreslení, kdy chcete ukázat, kudy by ta cesta měla vést. Tady máte to zdůvodnění ještě vzaté z ESRI z roku 95, takže to už tady nebudu číst, v podstatě to, co jsem zmiňoval na tom předchozím snímku. Topologie, byť je potom realizována v různých geografických informačních systémech různě, tak má tři základní topologické koncepty a my se teď na ně podíváme. První z nich je konektivita a ta říká, že protínají-li se dvě linie, tak se musí protínat v uzlu. Ten uzel je tady doplněn. Plocha, definice plochy říká, že plocha je definovaná jako uzavřená linie. A princip okřídlené hrany nám říká, že když vím, odkud kam jdu, pak jsem schopen říct, co je vlevo a co je vpravo. Respektováním těchto třech topologických konceptů jsme schopni vytvářet datové modely, které používají topologii při ukládání a o nich si povíme něco za chvíli. Reprezentujeme-li realitu vektory, musíme používat nějaké datové modely, ve kterých uložíme data fyzicky do počítače. Existuje několik základních datových modelů, které se dají použít. Některé z nich pracují s topologií, některé s topologií nepracují. Takže my se teď podíváme na to, jakým způsobem se ukládají data ve vektorové formě. Takže říkali jsme si, že vektorové datové struktury jsou založeny na bodech, ve kterých je známa jejich poloha, pro které je známa jejich poloha.
Ty se řadí do řad, abychom byli schopni ukládat linie, případně polygony. A za pomocí těchto geometrických primitiv jsou popisovány v podstatě tvary těch objektů, geometrické vlastnosti a můžeme být schopni uložit i tu topologii. Tady vidíme čtyři základní modely, které si následně popíšeme. Ten první se nazývá špagetový a nazývá se tak, protože tu geometrii ukládá v podstatě tak, jak je vektorizována, bez nějaké další přidané hodnoty a tam se nám může snadno stát, že ten model je velice neuspořádaný a že některá data třeba ukládáme redundantně, nadbytečně, dvakrát, třikrát. Když se na to podíváme, tak v tuto chvíli tady polygon číslo 63 je definován těmito souřadnicemi, polygon číslo 64 takto a tady ta data jsou uložena dvakrát, přičemž tato linie neví, že je tam v podstatě dvakrát uložena. Neznamená to, že za použití pouze netopologického datového modelu nutně musí docházet k tomu, že v těch datech bude zmatek. Příkladem budíš vaše semestrální práce, kterou ukládáte do netopologického datového formátu shapefile. Nicméně jste vedeni k tomu, abyste tu kresbu vytvářeli topologicky správně, topologicky čistě. Z těch topologických datových formátů uveďme tedy jako příklad S-Rich Database, kterou můžete využít pro ukládání těch dat také a ve cvičení se budeme bavit aspoň krátce také i o té S-Rich Database. Chceme-li pracovat tedy s topologickým modelem, tak ten základní topologický model vypadá zhruba takto. Podívejme se, jakým způsobem je v tomto modelu uložena hrana číslo 7. Ta hrana číslo 7 říká, že začíná v bodě 5 a končí v bodě 6. To znamená, že ta hrana vede tímto směrem. Jestliže víme, že něco začíná někde a někde končí, tak máme princip okřídlené hrany. To znamená, jsme schopni definovat i levý a pravý polygon. Takže když se podíváme tady, tak vidíme pravý polygon, vidíme levý polygon, máme princip okřídlené hrany. Máme i tu první podmínku, že linie se musí protínat v uzlu, to je tady v tom souboru souřadnic uzlů. Mezilehlé body tady na tom obrázku nejsou vyjadřovány, už se na to koukáme čistě jako na topologii, nikoliv jako na geometrii. Jak je to tady u toho modelu s tím třetím topologickým konceptem, s definicí plochy, tak to je právě ještě trochu problém, protože ta plocha je tu definovaná v podstatě hranami a vy musíte, pokud hledáme třeba ten polygon 3, tak musíte projít tento sloupec, abyste zjistili, že je definován těmito hranami a zároveň byste měli projít i tento sloupec, protože samozřejmě někdy může být to také jako levý polygon od něčeho. Tady to v tomhle případě není, ale když se podíváme třeba na polygon 2, tak tady vidíte, že ho tvoří hrany 2 a 3 a zároveň tedy i hrana 5. Dá se říci, že první dva topologické koncepty jsou zde uloženy dobře, ten třetí se z toho dá dovodit, ale poměrně složitě, sekvenční procházení těch dvou sloupců, takže proto byl definován takzvaný rozšířen hierarchický topologický model a pojďme se na něj zase podívat. Když se podíváme tady na tu hranu, na této hraně si to budeme předvádět, tak zase tu máme seznam průsečíků, to znamená ta čára vede v tomto případě z bodu C do bodu A, známe její směr. V tom případě tady máme okřídlenou hranu. Ta okřídlená hrana tedy říká, že levým polygonem je polygon 2, pravým polygonem je polygon 5. Navíc tady existuje další seznam, který definuje plochu a říká, že polygon číslo 2
se skládá z těchto čar. Co znamená tady ta nula? Ta nula znamená, že můžeme do toho polygonu vyřezávat nějaké díry. V tomto případě se říká, že hrana 8 je vnitřní hranou toho polygonu. A když se potom podíváme na polygon číslo 6, tak vidíme, že je definován čistě tady tou hranou 8 taky. Tady máme znázorněnou tedy i geometrii pro doplnění, protože toto se dá označit za topologické zobrazení, když třeba ta hrana 8 tady musela být nějak naznačena, že tvar má, protože jinak by byla pouhým v podstatě bodem, jde z bodu do bodu. Někdy potřebujeme ještě rozšířit tuto tématiku a bavíme se tedy o rozšířeném topologickém modelu. Pozor, neplést s hierarchickým modelem u atributových dat, tam ten pojem zaznívá taky. Takže hierarchický model, to je ten, co jsme si předváděli tady, a ten rozšířený hierarchický topologický model, na který koukáme zde, se teď vztahuje k té topologii. Tady narážíme zejména na to, že u klasického rozšířeného topologického modelu, pardon, u klasického hierarchického modelu musíme dodržet, že linie vede z uzlu do uzlu. Často ale potřebujeme vybudovat ještě nějakou další datovou strukturu. Vezmeme si třeba příklad ulic. Když si máme takovou klatovskou třídu v Plzni, tak ta klatovská třída má samozřejmě celou řadu křižovatek a musí být v topologickém modelu uložena po těch jednotlivých úsecích. Takže my tady potom můžeme mít napsáno, že tady máme klatovskou třídu a ta se skládá z úseků od křižovatky A po křižovatku B a tak dále a tak dále. Takže my můžeme nad tím definovat vlastně liniovou vrstvu, která se vymyká z toho konceptu, že každá linie se musí protínat v uzlu a přesto máme zachovanou topologii. Podobným příkladem je seznam regionů, kdy se může stát, že my potřebujeme vlastně k jedné řádce atributové tabulky přiřadit ne pouze jednu geometrii polygonovou, ale více polygonových geometrií, takže příkladem je tady právě třeba území Spojených států, které se skládá nejen z té pevnické části, ale z Aljašky, která je geograficky odříznutá, i potom z nějakých ostrovních částí. Takže tam jsme schopni definovat, že hranice státu není pouze jeden polygon, ale je to nějaké seskupení polygonů, multipolygon, nebo je tedy seznam regionů. To je v podstatě všechno, co se týká těch modelů, co po vás bude požadováno z hlediska úvodu do GIS, jenom nastíním, že těch možností, jak s tou geometrií ve vektoru pracovat a jak nad tím budovat nějaké topologické informace, je ještě víc. Je tady pojem dynamická segmentace, o kterém byste aspoň měli tušit, že existuje. A tady jde o to, že pokud máme klasický topologický model, tak vždycky to vede od uzlu k uzlu. No takhle od uzlu k uzlu by to mělo být, ale změna toho atributu může přijít někdy i jindy, než jenom v uzlu. A vy, pokud máte od uzlu k uzlu linii a k tomu příslušný atributový řádek, tak ty atributy platí pro celý ten úsek. U té dynamické segmentace tomu tak není a my můžeme vytvořit takzvané staničení na cestě. Představte si to jako staničení někde na dálnici, kde máte kilometr dálnice ten a ten. A my jsme schopni v podstatě říci, že třeba od 0 do 150 dálnice má kvalitu
nějakou, od 150 do 316 jinou a tady zase jinou. Tady je to například do obtížnosti vodního toku, což je v podstatě to samé. To je liniový jev, který se tímto způsobem vyjadřuje. Tady máme i bodový jev, který se tímto způsobem vyjadřuje. Je to poloha jezů na toku u těchto obrázků, ale může to být třeba poloha nějaké události, nějaké nehody na dálnici, protože vy, když přijedete třeba k nehodě, tak vidíte, že jste na nějakém kilometru, nejste příliš schopni říci, kde přesně jste, ale na základě této informace je potom vaše poloha lokalizovatelná a záchranáři můžou přijet třeba. Takže to je jenom ukázka toho, jak se dál pracuje s vektorovými daty. Pro úvod do GIS, jak jsem říkal, ten poslední snímek požadován nebude. Máme-li datový model, tak ten datový model je potom ukládán v nějakém datovém formátu, to znamená, to je to fyzické uložení dat na disk. Těch datových formátů existuje celá řada a tady je pro vás připraven základní přehled toho, čím se v té oblasti geografických informačních systémů můžete potkat. Co se týká geografických informačních systémů, jsem zmiňoval formát shapefile, který je složen z minimálně tří souborů SHP, kde je uložena geometrie, DBF, kde jsou uloženy atributy a SHX, který tyto dva soubory indexuje a propojuje. Často bývá připojen i soubor čtvrtý, a to je PRJ, Projection, soubor, který ukládá informace o tom, v jakém zobrazení, v jakém souřadnicovém systému jsou data uložena. Existuje i starší formát, který se jmenuje Coverage, který je adresářem na disku. Můžete se s tím potkat u starších dat. Můžete se potkat s nějakou formou S3G Database. Buď to personální, která má tuto zkratku, souborovou, anebo potom s velkou databází. Když se podíváte tady na tu zkratku MDB, tak vidíte, že původem tento datový formát je Microsoftu. Pokud má specifickou datovou strukturu, tak právě se jedná o tu Personal Geo Database, kterou můžete načíst v ARC katalogu. Existuje samozřejmě celá řada databázových formátů, má tady vyjmenované nejčastější databáze. Co se týče CADovských souborů, tedy formátů, které vznikly primárně pro Computer Aided Drawing systémy, tak máte tady vyjmenované zejména proto, protože celá řada těch dat, jak už jsem zmiňoval v minulé přednášce, v tom CADu se lépe kreslí než v GISu, tak jsou původně pořízena jako data CADová. Software AutoCAD používá formát Drawing Graphic DVG, který potom exportuje do souboru DXE. Dá se říct, že tak jako de facto standardem pro GIS data je formát Shapefile, tak pro CADovská data je to právě tento formát DXF. Je to textový formát, snadno čitelný a importovatelný do spousty softwarů. Firma MicroStation používá DesignFile, DGN formát, který také najdete někdy pojmenovan jako RDL, jedná se o ta samá data, tu samou datovou strukturu. Existuje firma MapInfo, která používá pro prostorová data příponu map a pro tab používá pro tabulární data. Je tady uveden i kartografický formát OCADu, OCD. Když se podíváme na další snímky, existuje velká skupina formátů, které jsou založeny na bázi značkovacích jazyků. Značkovací jazyk znáte určitě, je to jazyk HTML, kdy máte použitou značku, začátek značky, pak je napsáno, co je obsahem značky, je tam konec značky. Výhoda těchto formátů je ta, že za prvé jsou
dobře čitelné, protože jsou to v podstatě textové soubory. A za druhé je tam těmi značkami přidávána semantika, tedy význam toho, co ty prvky nesou. XML jazyky, tedy využívané v geografii, v geomatice, tak je to Geography Markup Language, případně Jump Markup Language, SVG, Scalable Vector Graphic, a najdete jich celou řadu dalších. Určitě za zmínku stojí datový formát KML, vyvinutý původně firmou Keyhole Markup Language, pardon, teda firmou Keyhole. Keyhole Markup Language je název toho formátu a je používaný pro data, která zpracovává Google Map, zpracovávají to potom nějaké ty Google Earth 3D klienty a tak dále. Softwary české Atlas a Topol používají datové formáty jiných firem. Z těch českých dál stojí za zmínku software Kokesh, takže když se tady podíváte na datový formát VIC, VET, což je binární forma, VTX je textová forma a VKM je textová forma pro katastrální mapu. Tady to je binární formát seznamu souřadnic a textový formát seznamu souřadnic, takže to jsou soubory, které načtete s tímto softwarem. A další potom pro katastr nemovitostí, tak tady máme zmíněnou už tu VKMku, případně v DGNku dostanete data, případně v DBF dostáváte atributová data. Bude tady VFK, výměn formát katastru, o tom si povíme více v předmětu technologie tvorby GIS, do toho teď zabíhat nebudu. Pracujete-li s GPS daty, měli byste vědět, že základní výstup je tzv. NMEA protokol, což je textový standard pro výstup dat z jakékoliv GPSky nebo globálního navigačního systému dneska už. A tento formát potom se ukládá buď to třeba do nějakého souboru GPX, používáte-li Garminovskou GPSku. Existují ještě i spousta dalších proprietárních formátů. Toto jsou protokoly, řekněme, pro ty navigační GPSky. V momentě, kdy pracujete s nějakou přesnější GPSkou, tak se bavíme i o formátu RINEX, výměném formátu pro postprocesingová data pro zpřesnění toho měření, případně pro přesné měření v reálném čase, tak se používá nejčastěji asi tady ten formát ENTRIP. Takže toto je takový výčet formátů, které existují, se kterými si můžete potkat. Určitě to není výčet kompletní, ale ty nejzákladnější tady jsou, zopakuju, ten shapefile, DXF-ko z minulého snímku, KML-ko tady odtud, GPX formát pro GPS data a tady máte, řekněme to, české prostředí trošku. Když se podíváme na shrnutí toho, co jsme si dnes v přednášce povídali, tak dá se to shrnout velice jednoduše touto větou. Máme realitu, to je nějaké město. V GIS je reprezentováno, vyjádřeno vektorovou mapou. Tu mapu musím uložit v nějaké struktuře. Ta data musí mít strukturu a já proto použiju tedy topologický datový model. A tu strukturu musím fyzicky uložit někde na disku v nějakém formátu. Takže jsem si vybral třeba S3 Geodatabase a v tom to ukládám. Pro zájemce o větší terminologické pozadí odkazuju tady na diplomovou práci Jakuba Sladkého z roku 2009. To je pro dnešek z přednášky všechno. Děkuji za pozornost.